HBO uvádí... Geronimo. Lidé říkají, že jeho jméno ještě i dnes zní v porivech větru. Že jeho jméno nikdy nezahyne. Za chvíli budeme ve Washingtonu, Geronimo. Hned se vrátím. Naše čtenáře by zajímalo, jak dlouho se držíte. Počkejte, já tu byl první zvláště. Promiňte. Pane Bože, už jste tady. Pane Geronimo, mohl byste, ale kde vůbec máte všechny? Všechny věci už jsou tady. O, výborně, tak pojďme dolů, pojďme. Tady jsou kadeti indiánské školy. Vy budete pochodovat vepředu s divokými indiány, pane. Jak se máš, synovče? Dobře, a ty? Ujde to. O, takže vy se znáte, no to je dobrý. Mohli bychom už jít? Připravili jsme vám krásný pokoj, pane Geronimo. Pojďte za mnou. Počkejte tady. Mohl byste se mi podepsat, pane? Besun a slají. Promiňte, nerozumím vám. Pět babek. Co, prosím? Podepíše se vám, když mu dáte $5. Promiňte, ale teď nemáme čas. Vrahu! Zabil jsi mou matku, ty svině! Naditáš, pojď tady. Nevíš, že jeho žádná kulka netrefí? Ha, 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 ha.
Ellen, Saint-Husky je černý. Znáte Jeronima už nějakou dobu. Prý ho nakonec chytalo 5000 mužů. Ano, měli jsme 5000 vojáků. Čtvrtina armády této země hledala 22 bojovníků. Ale přesto ho nikdy nedostali. Byl jsem tam. Sám za náma přišel, protože jeho mužům se stýskalo po rodině. Jeronimo je slavnější než ty. To je pochopitelné. Lidé mají rádi panovky. Nezapomeňte na zítřek. Ne, abyste mluvili celou noc. Zítra musíte být svěží. Hodně jsi vyrostl. Rád tě zase vidím, Dakluji. Já tebe taky, strýčku. Pochodoval jsi jako opravdový voják. Ta vojenská škola, co tě do ní poslali, je asi dobrá. Naučil ses na ní číst a psát tak, jako bílí muži? Tak. To jsem rád. Záležím na tobě. Když tě nechali pochodovat na té oslavě. Říkají, že je to velká pocta. Ptali se mě, jestli přijedu, a já řekl, jedině když se budu moct setkat s tím novým velkým otcem. Zítra jdu za ním. Co mám říct? Co bys řekl ty? On přece nechce mluvit se mnou. Teď si promluvil tak, jak mluvil ten, který byl tvým otcem. Ukryl bys pod kabát nůž a zabil bys bílého otce v jeho křesle? Kolik ti bylo let? 10? Když jsi zjistil, že lidé můžou umřít přirozeně? Myslel jsi, že všichni umírají ve válce. Každý, koho jsi znal, umřel ve válce. Pamatuju si bojovníka, říkali jsme mu rychlý jazyk. Ten jednou za starých časů přijel za velkým bílým otcem. Nikdo mu nevěřil, když o tomto místě mluvil. Ale Apačové nelžou. Mysleli jsme si, že ho uhranuli. Tehdy byl svět jiný. A bílí lidé vzdálení a cizí. V našich údolích tehdy žila stáda antilop. A naše lesy byly plné jelenů. Jsme žili a lovili ukrytí uprostřed našich severních hor. Byl jsem mladý a všichni mi říkali Gojakle. Gojakle! Gojakle! Kdy jsi přijel? Dneska ráno. To je úlovek. Asi jsou to
sestry. Podle mě jsou. Zabil jsem je najednou, víš? Máme dost zásob. Schází se spousta lidí. Přichází ze všech stran kvůli dnešní oslavě. Budeš tančit s tou vyhublou Alope? Ráda tě vidím. Vrátil ses, bratře? Ha, to je ho. Ten, co mi krade žaludy a hází po mně kamínky, když se nedívám. To už je přece hodně dávno. A komu kradeš žaludy dnes? Icon, jdi dovnitř. Až do konce života jí budu živit. Gojakle, vezmi jednu láň a zanes je rodičům Alope. Budou mít aspoň něco na slavnost. Mladí muži nesměli být v kmenu o samotě s dívkami, proto jsme na nic jiného nemysleli. Alope, kde jsou rodiče? Pryč? Tak přijdu později. Tohle, přinesl jsem vám jelena. Zvláštní? No, včera jsem zpíval jelení píseň. Jelen přišel do tábora a řekl, opravdu, řekl, že by chtěl, aby jeho kůži nosila Alope. Gojakle! To je Kočís. Náčelník Čokonen. Musí být hezká. To je. Tak ji nenech čekat. Ti. Alope, kde jsou sváteční šaty tvé sestry? Tady jsou, matko. Oh, můžeme jít. Pozorně poslouchej všechno, co říká Nails. Je to důležité. Nesmát se, nemluvit, žádné poznámky. Co tady chceš? To není vhodný způsob. Přijít a mluvit za sebe. Ten, který byl mým otcem, zemřel před léty. A co tvůj strýc na ne? Můj strýc je dobrý muž. Ale o svou sestru a matku se už dlouho starám sám. Jsem dost starý a znám hlas svého srdce. Ale tvé srdce nenaplní žaludek mé dcery. Jsem nejlepším lovcem ze všech. Apačové žijí s rodinami svých manželek.
bude z tebe můj syn. Ale ty se staráš o matku a o sestru. Přivedeš je taky sebou? Tvá dcera bude s námi. Jsme z jednoho kmene, budeme tábořit spolu. Slibuji, že ji neodvedu pryč. Nikdy. Jsi z chudé rodiny, nemáte koně. Jenom jednu starou herku. A nemáš ani postavení. Pro tvou dceru udělám cokoliv. Musíš mi věřit. 8 koní. To musíš dokázat. 8 koní a já o tom budu přemýšlet. Jenom 8? To je tvá dcera hodna tak málo? Tak teda 12. Radši 16. Za každý její rok. Pitomče, jsi hlupák. 16 koní? Dneska jsem mluvila s její sestrou. Nedělá nic jiného, jen pláče. Chtěla se ustříhnout vlasy, ale matka ji v tom zabránila. Posloucháš? Říká, že tě nenávidí. Říká, že jsi odbranul. Jen kvůli tvé hloupé píše. Má pravdu. Ale já ty, koně, seženu. Bolí mě to, bratře. Já ji mám rád. Nosopo si myslí, že 8 koní je dost. Má pravdu. Ale pár mužů je může přivést. 16 nemá nikdo. A za mini nemůže dát. Nesouhlasila by. Takže bude moje. Až na těch 16 koní. Bude je mít. Ano. Mezi bojovníky nic neznamenáš. Když s nimi půjdeš, budeš úplně na konci a získáš 1 koně. Na nejvýš. Zvládnu to. No. Ale kdo se o vás s matkou postará, když budu pryč? Ho nám pomůže. Ho je dobrý. Ale já budu dlouho pryč. Není to nic zvláštního, když se manžel stará o svou ženu a její matku. Netvář se překvapeně. Dneska s tebou promluví jeho otec. Taky si můžeš dát podmínky. Pár koní snad dostaneš. 16 asi ne. Oh, 16 koní. Budeš muset vyrážet s každou skupinou bojovníků. Nebudu vyrážet s nikým. Půjdu sám. Thank you.
Kde je tvůj otec? Je v táboře. Proč? Musím s ním mluvit. Čtyři chyby. Je mi líto, ale není jich 16. Řekl jsem 16. Přivedu 16. Ustupte! Tady jsou čtyři koně za to, že jsi mi dal svou sestru. Je jich 16. O 5 let později. A tak jsme si žili. V zimě jsme tábořili v Mexiku. Když mi bylo 22 let, Alope mi dala dítě. Muži odcházejí. Jde tvůj muž s námi? Kojakle, vstaň. Kojakle. Kojakle. Jdeš s ostatními muži do města na trh? Město. Zbudíš malého. Musím si poslyšet. Jo. Když tam uvidíš pánev, velkou, ale levnou. A látku. Ušiju nové košile. Jo. Dám si pozor. Nemám ráda mexická města. Chci se vrátit zpátky do hor. Oni odjedou bez nás. Dělej, nebo je nedoženeme. Vsaď se ho! Nostraven, amigos. Mangas coloradas. Mangas coloradas. Cigary. Přejti zdraví. Hmm.
zdobená taška, kterou udělala má žena. Na znak přátelství mezi námi. Musím vám říct, přátelé, nemáme to lehké. Rančeři v Sonoře přišli minule o 10 krav. Netvrdím, že mý muži neukradnou koně. Nebo krávu. Ale s vámi jsme uzavřeli mír a nic vám nekrademe. Zřejmě to. Byli zloději z hor. Ano. Když najdu toho, kdo to udělal, Apache, nebo Mexičana, přivedu ti ho. Jako starosta města Amos prohlašuji tímto trh za zahájený. Ale v táboře nejsou žádní muži. Z čeho má ten váš primitiv takovou radost, kapitáne? Našel tábor Apačů, pane. 2 míle odtud, 5 mil od Anos. Většina mužů je pryč. Zřejmě šli do města na trh. Výborně, sformujte se. Ale my přece jsme ve státě Chihuahua. Naši muži nesmí podnikat nic na cizím území. Musíme aspoň zjistit, odkud ti indiáni jsou. Odkud jsou? Jsou z pekla, kapitáne. A naší úlohou je poslat je tam zpátky, aby už nikdy nestoupili do Sonory. Nikdy! A teď sformovat muže. Rozkaz. Vojáci Sonory! Byli jste vyvoleni! Vy! Jste posvátní poslové našeho pána! Splňte své poslání! Zapomeňte na strach! A lítost! Myslete jenom na vyhlazení! Splňte vůli boží! A vyhlaďte tu hověď z povrchu země! Nemusím vám připomínat, že dostanete zaplaceno 100 pesos za skalp každého indiána. A 50 pesos za skalp každé ženy a děcka. Valkonios! Al hombro, las armas! Son.
Ty co? Co je? Napadli tábor. Kdo to byl? Mexičtí vojáci. Cože? Ticho! Ticho! Nechte jí mluvit! Kolik je mrtvých? Já nevím. Přišlo to tak rychle. Nedívala jsem se. Kolik bylo vojáků? Nevím. Naši lidé padali všude kolem. Měli bychom zabít všechny lidi ve městě. Právě, ticho! Ano, ticho! Zabít. Lidé z města nás nenapadli. To by starosta neudělal. Rozdělme se. Jdeme! Sejdeme se na tajném místě u řeky. Naši lidé znají ten úkryt. Potřebují přece pomoc. Těm, co zemřeli, už nepomůžeme. Dý! Dý! Ano! Krev za krev! Kde je Alope? Alope! Mé dítě. Zakazuju ti tam jít. Co když jsou ještě tam? Slyšíš, Gojakle? Potřebuju všechny muže. Už jsi ji našel. Musíme jít. Proč? Proč jí uřízli vlasy? Můžou je vyměnit. Za žlutý kov. Na sever.
Mrtvé jsme ani nepochovali. Zaostával jsem za ostatními. Nevěděl jsem, jak mám žít dál. Na vlastním životě mi přestalo záležet. Tento klobouk se našel v táboře, po tom vraždění. Zjistili jsme, že takový klobouk nosí ve městě Arispe Sonore. Znáte to město. Víte, že nebude lehké napadnout ho. Musíme požádat Čokoneny, aby se k nám přidali. Jednu z Kočisových dcer taky zabili, Mexičani. Vím, že nám pomůže. Ale pamatujte, každý z jeho mužů se může rozhodnout, jestli se k nám přidá. Potřebujeme někoho, kdo je přesvědčí. Všichni jsme někoho ztratili. Ale nikdo z nás to, co Gojákle. On je přesvědčí. Je to odvážný bojovník, dokáže to. Kočisovi se nevyrovná nikdo z nás. Ať za nás promluví naše utrpení. Gojakle? Ano? Promluvím. Ženo? Kde je Kočisův vigvam? Proč tě to zajímá? Nepřišel jsem za tebou, tak se neptej. Jestli chceš vidět Kočíse, tak uvidíš taky mě. Jsem jeho neteř. Vím, kdo jsi. Patříš k Mangasovým lidem. Chceš odvést naše muže do války.
bratři. Nejsem významný muž. A nechci vás zdržovat. Víte, co nám provedli Mexičani? Bez příčiny zabili mou ženu. Mou matku. A dítě. Bez příčiny. Zavraždili vaše neteře. Vaše sestry. Bezdůvodně je postříleli a vzali jim vlasy. Bez příčiny je probodali. Bez příčiny. Oni zapomněli. Zapomněli, že jsou lidé jako my. Zapomněli, že to, co udělali oni nám, jim můžeme oplatit. Zapomněli. Ale já je nenechám zapomenout. Nedovolím jim to. Půjdu za nimi. Půjdu do jejich města. Do jejich domů. A vy můžete jít se mnou. Počkejte. Počkat. Počkat. Ještě nemluvte. Já nemám nikoho. Když já zemřu, nikdo nebude truchlit. Ale vy nesmíte zapomenout, že to, co se stane nám, už nikdo nezmění. Půjdete se mnou? Půjdete se mnou? Půjdete se mnou? Půjdete se mnou? Dobře si vybral. To se uvidí. Víš, že jsem šel do hor? Zůstal jsem tam. Bylo mi jedno, jestli zemřu nebo ne. Úplně jedno. Ale pak jsem uslyšel hlas. Čtyřikrát zašeptal mé jméno. Duch. Řekl, že mě žádná zbraň nezabije. Že sebere Mexičanům všechny kulky z pušek. Že mě bude vést v boji. Duchové vždycky chtějí něco za pomoc. Pomsta se blíží. Jedině kvůli tomu jsem ještě na světě. Pane, zahlídli jsme na jižní cestě skupinu rudých. Tolik jsem jich pohromadě ještě neviděl. Nechápu, proč nikdo nehlásil jejich pohyb. Chtějí s námi mluvit. Rozhodně, kapitáne, rozhodně. Nechte už toho pitomého zvonění! Dneska je svátek svatého Jeronima. Ať nás vede tvé světlo. Chraň nás, svatý Jeronimo, před vším zlým. Ať nás vede tvé světlo.
Je tady mnoho velkých bojovníků, bojakle. Ale známe tvé srdce. A proto chceme, abys nesl štít. A vedl nás v boji. Řekni, jak mám bojovat? Nane, Chihuahua. Ukryjte se s muži podél řeky. Vlevo i vpravo. Pak ho a já půjdeme k ním. Vylákáme je a vpadnou přímo do rukou Kočíse a Mankase. Když je oslepí dým z jejich zbraní, zaútočit. Dostaneme je. Ah! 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 Ah!
zastavíte! Už není koho zabíjet. Té bitvy mi začali všichni říkat Geronimo. Na dlouhou dobu jsme potom měli od Mexičanů klid. Ale brzy se objevili lidé daleko horší. Žili jsme jako dřív. Lovili jsme, vychovávali děti. A já přemýšlel o tom, že si najdu ženu. Protože když chceš žít, musíš žít pro někoho. Nás už taky opustil. Zabloudil jsi? Chtěl jsem mluvit s tvým strýcem. Celý večer si vedle něho seděl. Ale než za ním půjdu, tak... Ty a já... Jsem moc starý na to, abych žil se svým strýcem. A ty... Ten, který byl tvým mužem, má žena a dítě. Oba jsme někoho ztratili. Napadlo mě, že bychom mohli žít spolu. A navzájem se chápat. Možná už nikdy nebudeme šťastní. Já mám dceru. Promluvím s tvým strýcem. Ah!
Neboj se. Ti hledají žlutý kov. Ale nám neublíží. Vyď, mami, ty nás obráníš. Bílí lidé moc touží po žlutém kovu. Udělají kvůli němu cokoliv. Kolik jich bylo? Viděl jsem 3. Ale jsou všude. Na severu, na jihu. Jsou i ve městě Pinos Altos. Měl jsi potíže? Neviděli mě. Jak by mohli? Zajímal je jen žlutý kov. Jednoho dne ho všechen odnesou. Ať ho vezmou a odejdou, dřív než všechno rozbijou. Měli bychom si promluvit s Kočisem. Kočís uzavřel dohodu s bílým agentem Stekem, stejně jako ty. Nechává je projet. A oni jdou. Každý den mnoho vozů. No. Kdyby chtěl, tak je zabije. Přestaň. Několik cizinců přece kočí se neohrozí. Podle mě bychom se s nimi neměli domlouvat. Nebo si na to zvolit vhodnou taktiku. Ale je zbytečné si namlouvat, že jsou našimi přáteli. Proč bychom nemohli být přáteli? Protože někteří bílí lidé vraždí Apache kvůli skalpům. A prodávají je Mexičanům. Ty to víš. Stekovi jsem řekl, že je napadneme, pokud přijedou a začnou dělat problémy. Ale rád bych se vyhnul válce. Půjdu do jeho města a promluvím s ním. Jak chceš. Houk. Možná má pravdu. No tak nic se bolo. Dělej, podej mi to, no tak. Co tady děláš? Tak podívejme, kdo to tam sem jede. Jaký Rudej nebo co? Rudej ďábel. Vidíte ho? Pojď sem, Čeku, no tak. Vykašli se na něj. Pane! Ruci! Co je? Přijel nějaký Indián, chce mluvit s agentem Stekem. A co chce? Abych mu usek hlavu? Půjdete za ním? Zbláznil se, ty hlupáku. Ukážu mu, jak se s tím zachází. Uvidíme, co řekne. Vypadni od toho, trudochu! Myš!
Koukejte. Zabijeme je. Já! Tišo! Ať jedou. Víc nechceme. Uplynula nějaká doba a naše země byla zase plná bílých lidí. Náčelníka Kočíze zajmuli jejich vojáci. Ale podařilo se mu utéct. Jeho bratry však zabili a pro výstrahu jejich těla nechali viset na šibenici. Tihle bílí znali mnoho strašných způsobů zabíjení, o kterých jsme do té doby neměli ponětí. Musíme to říct Mangasovi. Jeden muž v Pueblu mi řekl, že bílí vojáci bojují mezi sebou. Modří ze severu bojují proti šedým z jihu. Fajn. Dobře. Ten muž říkal, že v jedné bitvě za jediný den zahynulo víc mužů, než je lidí v našem kmenu. Možná se vyvraždí sami. Další den zahynul stejný počet. Ale bojují dál. Nevěř tomu muži. Stříčku. I já to slyšel. Ale to je jedno. Je jedno, kolik mají vojáků. My musíme bojovat. A jestli pošlou další, budeme bojovat dál. Mluvíš jako mladý bojovník, který nemá rodinu. Jako blázen, co chce ohrobit ostatní. Jde mi právě o moji rodinu. Jde mi právě o mé lidi. Mně taky. A proto půjdu za velitelem a promluvím s ním. A proto si s tou lítostí musím sdělit, že přesto, že jsme svedli několik menších bojů, náš hlavní cíl, vyhnat konfederáty, už dosáhl generál Canby před naším příchodem. Pane, přišel za váma nějaký rudý. Náčelník. Konečně jeden rozumnej. Tak ke koni, dobře. Ještě spolu. A máme to? Přišel? Thank you.
žije. Zachraň ho! Zachraň ho! To malé dítě si byl ty. Deset let jsme proti bílým bojovali. Deset let nikdo neprošel Kočízovými horami. Ale v té době
byly už všechny ostatní kmeny Apačů poraženy. Zůstali už jen Chiricahuové. A tak se chtěl Cochise dohodnout, ale tentokrát se rozhodl nejet do tábora bílých vojáků. Oni přijeli za ním. Co tam dělají? Mluví už celý den. Co musel Cochise obětovat? Slyšel jsem, že bílí lidé mají zájem o naše hory. Já odsud nikdy neodejdu. Daj nám nový domov. Budeme žít jako Navahové. Radši zemřu, než bych odsud odešel. Chce si s námi promluvit? Můj otec chce s tebou mluvit. Jak víš, v případě, když otci zemře dcera, bývá zvykem, že spojí jejího manžela se svou rodinou a nahradí jednu dceru druhou. Tady sedí sestra tvé manželky. I pro mě jako dcera. Jsem starý a brzy zemřu. Každý starý muž si přeje, aby jeho rodina byla bezpečí, silná a zajištěná. Co si o tom myslí tvá neteř? Velmi by se tomu potěšila. Jsem poctěn. Ale dnes určitě za ženu nechceš koně. Promluvil jsem si s Nanem, Chihauem a dalšími. Rozhodl jsem se podepsat smlouvu a odejít do rezervace. Nikdo tam s tebou nepůjde. Nemusí. Budeme zde. Naše země nám zůstane a bílí nás nechají žít. Ty věříš jednorukému? Taky přišli o hodně lidí. Žijí ve stejném strachu jako my. I oni mají zájem o mír. Mladí muži budou chtít bojovat. Proto ty, se svým vlivem a zkušenostmi, musíš podpořit tento mír. Lehčí by bylo sehnat pár koní. Geronimo, polovinu našich lidí zabili za těch 10 let. Když válka nepřestane, zmizíme z povrchu země. Já už se toho nedožiju, ale ty ano. Podpoříš ten mír. Budu se snažit být dobrým manželem pro Nandil a udržet mír.
Dokud byl Kočís naživu, trval i jeho mír. Ale pak kvůli jednomu bláznu jménem Kastr, který na severu přišel se svými lidmi o život, nám vzali naše území. Neznali jsme Indiány, kteří toho Kastra zabili. Ale to bylo jedno, stejně nás přestěhovali do San Carlos. A naši bratři z Bílých hor byli vojáky, co na nás dohlíželi. Musím ti říkat, že nám ukradli naše jídlo a část naší rezervace pronajali farmářům. Nám zbyla jen půda, o které každý věděl, že je vhodná pouze k pasení. Vlastní dobytek jsme však mít nemohli. Žili tam a my zatím umírali na neštovice a malárii. Ukážu vám moji zahradu. Je nejlepší v celé rezervaci. Dokonce i agent to říkal. Kdyby tomu tak bylo, nemuseli bychom čekat v řadě. Přines nám něco ze zahrady. Jsem zvědavá. Nech to ležet! Nedělej slu. Hej, Geronimo, měl bys vědět, co o tobě tví kamarádi napsali tentokrát. Ďábelský apač opět útočí. Šerif Cooker z Redintonu v Arizoně oznámil, že 4 běloši byli zavražděni šíleným Geronimem a jeho zabijáckými komplici. Jak můžou tvrdit něco takového? Možná umí lítat. Píšou tady, že tě pověsí, Geronimo. Hej, Geronimo, ukaž křídla. Na jaký ptáka se mění? Geronimo!
Máš krásnou zahradu. Chci s tebou mluvit. Když zvedneš míček, změní tě to. Všechno tě změní. Jejich hry mají moc. Stejně jako naše. Dotkneš se jich a zmocní se tě. Vezmou si tě. Nejdřív vzali zemi. Pak tvé bratry, jednoho po druhém. Pak tvé jídlo, tvou hudbu, tvé tance. A nakonec ti vezmou slova a myšlenky. No a? Vrať se dovnitř. Odkud to máš? To jsi vzal vojákům. Dakuji, odkud jsou ty náboje? Jdi spát. Ale strýčku, nechci, aby tě pověsili. Nechci, aby tě odvedli pryč. Jdi spát. Drží to? Držím mu ruce kámen. Rozbiju ti s ním hlavu. Jdi pryč. Já ti rozbiju hlavu holýma rukama. Slyšíš mě? Nebo tě vyženu ohněm. Nech ji, nebo tě ohlásím vojákům. Cože, mě? No tak běž. Přiveď vojáky. Ať mě přijdou zatknout. Tak na co čekáš? Nechte toho. Pojď dovnitř. Ne. Chce to jít ohlásit. Udat mě. Chceš zaživa upálit moji tetu? Zaživa? A proč si myslíš, že je živá? Je mrtvá. Všichni jsou mrtví. Apačové jsou mrtví. No tak, nebuď směšný. Pojď dovnitř. Ne. Tahle věc mě chce udat. Musím zjistit, co to je. Žena to podle všeho není. A muž to taky nemůže být. Nikdy nebude. Protože to nemůže opustit rezervaci. Nemůže to vést válku. Nemůže se to naučit žít jako bojovník. Žít jako apač. Tak z toho nikdy nic nebude. Nech už toho, slyšíš? Odejdi odtud! Běž! Už toho mám dost! Střílej! Nežertuj, strýčku! Nežertuj! Střílej! A když vyprázdníš zásobník, tak ti roztřískám hlavu, protože mi kulky neublíží. Ani tvé kulky, ani žádné jiné! Střílej! Hade! Ty už nejsi apač! Jsi nula! Jsi mrtvý!
mrtvý! Má pravdu. Jsem nula. Nula! Do srdce. Zachováš mír. V této rezervaci se přece nedá žít. Tohle on nikdy nechtěl. A co nemocní a staří? Půjdou ti, co můžou. Ostatní tady počkají na lepší časy. Lepší časy už nepřijdou. Dostaneme se do mexických hor, i když jen několik z nás. Pak bude naděje i pro ty, co jsou tady. Ale když zůstaneme, nemáme naději. Nikdo z nás! Zůstaneš tam. Postaráš se o své sestry. Vyrosteš. Nepověsí mě. Ještě se uvidíme, Dakuji. Tak jsme bojovali dalších 8 let. Nakonec jsme se vzdali. Odvedli nás na východ, ale nikdy nás neporazili. Lituji jen, že jsem tehdy nebyl dost starý, abych zemřel jako můj otec v boji za své lidi. Válka skončila, ale boj pokračuje. A proto se musíš učit o bílých. Bojoval jsem s tvým otcem a vím, že tvůj úkol je těžší než jeho. Protože je jednodušší zemřít ve světě, který znáš, než žít v něčem,
čemu nerozumíš. A ty musíš žít dál. Krev Apačů musí žít dál. A nevíte, na koho vlastně čekáme? Pánové, pan Geronimo z Oklahomy. Pane prezidente, Geronimo říká, že je poctěn vaším pozváním, ale... Ano, co jde? No, pane, říká, že není z Oklahomy, ale že pochází z Arizonských hor. Že je v Oklahomě pouze válečným zajecem. Oh, skandál! Děkuji vám za vaši účast na včerejších oslavách. Jste významnou součástí historie a slávy této země. Chtěl bych jen, abyste mě viděl takového, jakým jsem býval kdysi. Měl jsem domov spolu se svými lidmi. Věřili mi. Bylo správné, že jsem jim dal svou sílu a moudrost. A když vojáci starého bílého otce přišli a vyhnali nás z našich domovů, vraždili jsme všechny bez výjimky. Hladověli jsme a zabíjeli. A byli jsme za to potrestáni. Všichni mí lidé byli potrestáni. Vzdali jsme se a já podepsal smlouvu o tom, že na východě zůstaneme 2 roky. Už 19 let jsem válečným zajatcem. Na místě, kde žijeme, umíráme. Naše děti umírají a já mám ruce zcela svázané. Žádám, abyste je uvolnil a zvážil, zda se svými lidmi správně zacházel. A ptám se vás, zda byste na mém místě nekonal jako já. Apačové už nikdy nebudou bojovat. Ale taky se nikdy nepodvolí. A budou žít věčně. Ironií je, že bych na jeho místě udělal přesně to, co on. Lidé říkají, že jeho jméno je slyšet v porybech větru. Že jeho jméno nikdy nezahyne. Hey,